Takže já vás zdravím a vítejte u nového videa. Dnes se vydám, a možná i příští noc se vydám na honbu po pekelném psovi opět. Jsem teď v Praze, takže mohu splnit další místo výskytu pekelného psa, což jsou pražské ulice. Teď jsem na našem apartmánu a můžu vyrazit. Jsem teďka v nějaké ulici v Praze, opuštěné uličce, což je úplně perfektní místo pro pokračování v honbě na pekelného psa. Protože druhým místem, kde se pekelný pes vyskytuje, kromě hřbitovů, kde už jsme byli, jsou opuštěné pražské uličky, kde osamělé kolem jdoucí, což já jsem, může přijít pekelný pes. A podle legendy je doprovodí, pokud jsou ztracení. Já jsem záměrně zašel někam úplně dopryč, navíc to je Praha, kterou moc neznám. A uvidíme, jestli se něco přihodí. Takže prošel jsem z tamté uličky, prošel jsem pár náměstí a jsem zase v další opuštěné uličce. Takže uvidíme. Pokud na kameru vidíte něco, co vám utkví v paměti, dejte vědět dolů do komentářů. Vypadá na slepou uličku. Ještě jednou tady projdu, abych se vrátil tady k tomu kostelu. Nebo co to je? Teď jako by se zhaslo v tom pokoji, nebo se tam možná vážně zhaslo. Pokud je obývaný, tak to je nic divného. Takže prošel jsem ještě pár dalších ulic a teď si dávám odpočinek tady u Vltavy. Takže po přestávce jsem přešel přes Vltavu, vlastně z druhé strany jsem přešel sem, kde teďka stojím a pokračuju dál na honbě za pekelným psem. Noc první, jestli mi vyjde zařídit baterka na kameře, tak udělám i noc druhou, pokud tato bude bezvýsledná. Nevím ani kde to jsou, na nábřeží, na protější straně, tam kde jsem byl předtím a pokračuju tady tou uličkou. Abych řekl pravdu, tak jsem se opravdu ztratil.
Jo. Myslel jsem, že jdu správnou cestou a akorát jsem chodil v kruhu asi třikrát. Takže jsem tady bloudil. Pak jsem přešel sem. No a tím pádem bych měl být asi úplně ztracený. Což znamená, že jsem splnil ideální podmínky na to, abych přilákal pekelného psa. A on mě mohl najít. A doufejme, že by to byl hodný pekelný pes, co mě dopravil zpět, kde to znám. Jinak akorát jsem slyšel šustení větví před tím, když jsem šel, ale to je všechno. To mohlo být cokoliv. Tak, zatím. Takže právě jsem se vrátil z dnešní noci. Prošel jsem těch pár ulic. Prošel jsem se po nábřeží. Slyšel jsem divné chrastění v křovinách. Ale to je všechno. Budeme pokračovat po případě zítra. Ale za dnešek jsem žádného pekelného psa neviděl.